Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Stanislav Novotný, předseda Asociace nezávislých médií. Pane Novotný, já vás tady srdečně vítám. Dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům a samozřejmě vám, pane Kapalé. Já jsem vás představil jako předsedu Asociace nezávislých médií. Kolikrát dostávám od posluchačů, co to vlastně je, to nezávislé médium. Tak koho se zeptat pověřenějšího než předsedy? Tak se ptám, jak si... Tak Asociace nezávislých médií vznikla v roce 15, a to tehdy, když jsem vlastně po další době, že se dlouho známe, věděla Petra Žantovského, říkal jsem mu, podívej se, tady se dějou strašné věci, na internetu se různě hrozí všelijakými blokacemi, už tehdy vlastně to bylo velmi rozjeté, tady se připravuje nějaká evropská směrnice, kterou chce implementovat náš stát, naše vláda, a která má samozřejmě zajistit cenzuru svobody slova, cenzuru médií, které se pohybují zejména tedy v tom elektronickém prostoru, takže v tom nás inspiroval nejvíc tehdy ten internet, protože internet tehdy už nabyl obrovské síly a dá se říct, že je vlastně hlavním hýbatelem v tom mediálním prostoru dnes. No a vlastně ta nezávislá média, nebo tak, jako je, jak je chápu já, protože nezávislost to je samozřejmě slovo, které se dá vykládat s určitou licencí, jako spíše nezávislost třeba na mainstreamu, na tolkovém tom hlavním konfekčním způsobu uvažování, kde se moc už dnes nepřipouští nějaké vybočování, je tady nějaká linie, která poněkud začíná připomínat doby normalizační. No a právě ta nezávislá, nezávislejší média, protože každý nakonec na něčem závisí, se snaží být víceméně nezávislá na tomto způsobu uvažování. Vymezují se vlastně vůči tomu způsobu uvažování, vůči tomuto způsobu mediální práce, vůči tomuto způsobu zacházení s informací a vůči tomuto způsobu nahlížení světa. A takže ta nezávislá média samozřejmě jsou často závislá také na nějakých finančních prostředcích, ať už tedy taková ta nejvíce pracovitá, která tady nejvíce pracují s posluchači nebo diváky nebo čtenáři, takže se snaží získat nějaké prostředky od nich a snaží se tu závislost vlastně vtělit do té nezávislosti tak, že těch sponzorů je vlastně spousta, těch přispěvatelů, a tím pádem je potom možnější ta větší nezávislost, která samozřejmě v případě toho jednoho sponzora je silnější, to znamená, že vždycky silnější vazbu na toho, kdo platí. Ale nicméně já tu nezávislost definuji spíš takto, to znamená jakési vymezení se v tom prostoru, kde se dělá nějaké zpravodajství, publicistika, ono toho většinu až za stolik více není v těch nezávislých médiích, protože všechno ostatní je opravdu velmi drahé, ale ta snaha alespoň tímto způsobem nebo případně i obrazem, to znamená i třeba v nějakém tom uměleckém prostředí vytvářet nová média, která jsou svobodná, tak tomu já říkám určitý typ nezávislosti, jinak samozřejmě je to slovo, které může být různě torpédováno a jak si absolutizovat jej nejde. Je to naprosto jasné, protože například Svobodné rádio je plně závislé na štědrosti našich posluchačů. Bez nich bychom nemohli vysílat, protože jak všichni vědí, tak tohleto vysílání, pokud máte všechno tak, jak má být, podle zákonu, předpisů, vyhlášek, tak to není nic laciného. A jednotlivci nebo ti lidé, kteří to provozují, tak by to ze svého neutáhli. Takže my jsme taky závislí na našich posluchačích. Nicméně, pane Novotný, mě by zajímal ještě váš názor na to, že my máme v ústavě zakotveno, že cenzura je nepřípustná. Za druhé, v listině práv a svobod je právo na svobodu slova. Ale my jsme už teď svědky toho, že přímo Evropská komise zakazuje a nakazuje jednotlivým členským státům, aby především na internetu zaváděla tvrdou cenzuru. A další podotázka,
Piráti kdysi před 8 lety bojovali za svobodu internetu, ale nyní, co se dostali do parlamentu, tak najednou jim tato teze z toho programu strany Pirátů jaksi vymizela a naopak jsem zaznamenal případy u jednotlivých členů Pirátů, a to i poslanců, že ten internet by se měl přece jenom nějak kontrolovat. Mohl byste nám vysvětlit za prvé, jak to, že Evropská komise, Evropská unie, která sama o sobě ráda říká, že je demokratická, takže v podstatě teď omezuje svobodu slova, a to nám připomíná nejen normalizaci, ale připomíná nám to 6 let od roku 1939, aspoň mě. Tak co na to říkáte, pane Novotný? No tak svoboda projevu samozřejmě patří mezi základní lidská práva. To je tak, jak jste to říkal, že jaksi je chráněno ústavou, ale nejenom ta svoboda projevu není chráněna jenom ústavou, a dokonce potom jsou tady i příslušná ustanovení trestního zákona, to znamená i tou právní normou nižší právní síly, která se má starat o tu vymahatelnost toho práva, to znamená, že tady například tady to trestně právní, potom je tady ten trestně právní postih, který by měl nutit ty aktéry, kteří se snaží porušovat svobodu slova, svobodu projevu k tomu, aby samozřejmě něco takového dodržovali. Svoboda samozřejmě projevu slova je spojena se svobodou myšlení, svědomí a náboženského vyznání a také samozřejmě představuje, souvisí i s právem na sdružování a shromažďování. On se to někdy trošku dělá binec, ale v podstatě je to všechno jaksi dohromady materie, která je posvátná pro demokracie. Takže právě proto teda v tom máme tedy v té listině práv a svobod zakotveno i to tedy, že máme na právo na svobodu slova a zároveň, že je nepřípustná cenzura. No, já jsem na to narazil velmi konkrétně, když jsem zjistil, že vlastně před těmi volbami prezidentskými silně se do cenzury pustila Ekonomia AS, zejména to znamená Bakalova Ekonomia AS, a to tím způsobem tehdy už jako velmi zvráceným, že začali lidem v podstatě lézt do poštovních schránek a zjišťovali, jak si, co dostali za dopis a jestli ho vůbec smějí dostat. Jo, je to to samé, jako když Šestá zpráva státní bezpečnosti, já to vždycky opakuju, dělala takzvanou prověrku korespondence a mrkli se vám prostě do schránky a říkali, tohoto číst nebudeš, jako to si vezmem, na to se mrkneme sami, nebo napařovali vám tu obálku, jak se podívali prvně, co vám přišlo třeba ze zahraničí a pak vám to buď předali, nebo se to zatím, mezi tím si z toho udělali výpis, aby jak si měli na vás nějaký kompromitující materiál. No tak teď je to tak, že, nebo tehdy se stalo to, že vlastně poprvé začali filtrovat takzvané free maily. Free maily teda to jsou ty adresy, které naprostá většina lidí má právě na těch různých serverech, které patří nejrůznějším společnostem, ale tehdy se to objevilo zejména u té Ekonomie AS, tedy u toho Bakalova podniku, to jsou takové to Centrum CZ a další, Atlas CZ, to tehdy byla to celá řada dalších providerů. No a tehdy vlastně poprvé jsme to viděli úplně v přímém přenosu, že je možné nejenom, že se cenzuruje na internetu, nejenom, že se mažou příspěvky, že se likviduje svoboda tím způsobem, že se neargumentuje, ale že se udává a že zejména na Facebooku jsou opravdu organizované týmy nových pavků mrozových, kteří udávají někam a někde, kde si v Kavském městě se potom rozhodne o tom, jestli zlikvidovat nebo nezlikvidovat třeba tu či onu stránku. Ale tentokrát už se vám jako rovnou tedy podívali do schránky. Já se kvůli tomu tehdy se snažil udělat nějaký humbuk a
právě i díky tomu, že máme tu asociaci, protože ta asociace nezávislých médií má také na starosti to, že se snažíme svými chabými silami nějak bránit to nezávislé prostředí a lidi, kterým se tímto způsobem děje takováhle šílená újma. A ku podivu se ozval tehdy předseda podvýboru pro svobodu a svobodu slova a média, pan Luzar, a nastalo tedy jednání úžasné komise, kde třeba také jsou Piráti a kde třeba Vít Rakušan a také tam je třeba pan Bělobrádek a další. No, pozvala se dokonce Ekonomia AS v druhém kole, kde vlastně to pak vypadalo nakonec, že Piráti v podstatě brání Ekonomie AS, tam už to vypadalo, takže tam je nějaká vazba, když myslíte, zároveň odpovídám trošku už na tu vaši otázku, že tehdy poprvé velmi silně selhali Piráti. Já jsem se potom následně dosti pohádal s panem Bartošem, protože jsem říkal, že sice s nimi se dá souhlasit opravdu v máločem s tou jejich stranou, ale že jsem měl pocit, že přece jenom jsme na jedné lodi, co se týče tedy svobody na internetu. No a tehdy v tom jednání, jak si nakonec předseda to uzavřel s tím, že brzo dostaneme dopis, jak se celá věc vyřešila, protože já jsem říkal, tady jde jednoznačně o trestně právní jednání, protože tajemství dopravovaných zpráv je zaručené nebo chrání tedy i proti úmyslnému porušení paragraf 182 trestního zákona. A žádal jsem, aby teda byla jasně ta věc prošetřena, protože na základě našich vlastních zjištění jsme zjistili, že narychlo vzniklo například nějaké SROčko, jakési Excelo, a tam byly taková poměrně známá jména, která se tam několik promíchala. Tato SROčko bez historie najednou udělala svoji prezentaci a x firem na tom našem mediálním trhu, které provozují free maily, si koupilo jejich software, který jaksi měl filtrovat proti jaksi nebezpečným virům vlastně ty zprávy. Že? Filtroval to, takže zase odfiltroval zejména ty zprávy, kde si lidé přeposílali články z alternativních médií, když to byly třeba, já nevím, Parlamentní listy, já nevím, Nová republika a celá řada dalších titulů, které prostě se nesměly najednou číst. Tak to se dělo už před těmi volbami prezidentskými. Potom to pokračovalo dál, pak najednou to trošku utichlo, nebo respektive zdálo se, dokonce se tak nepřímo omluvil Atlas.cz tehdy, že to porušovat tedy nebude. A pak jako by se nechumelilo, no dopis, přestože se to neustále urgoval, jsem už potom nedostal žádný a dodnes to zůstalo jako otevřená otázka. Já jsem tedy říkal, že by bylo dobré, kdyby už konečně tedy poslanci také něco dělali a aktivně působili v této věci, to znamená předali například tu věc státnímu zástupci, protože poměrně snadným způsobem se dá zjistit, kdo je viník. To zase na druhou stranu docela umíme se, jak si podívat, jak si do těch elektronických cest. No, protože tehdy si stěžovala spousta lidí, asociace dostala spoustu mailů, protože jsme vyzvali, aby napsali, komu všemu se tato újma stala. Ověřovali jsme, jestli bylo to opravdu tak. Někteří byli ekonomicky poškozeni, protože provozovali třeba nezávislá nějaká média a nedorazili ani faktury, kdy chtěli tedy, mělo být co si jim proplaceno, takže z toho vznikaly, vlastně se vytvořilo i prostředí nekalé soutěže, když už bych měl tedy šermovat těmi paragrafy trestního zákona. No tak to se už děje tedy takto velmi intenzivně od této doby. No a samozřejmě my známe jako ty nejrůznější instituce, které tady rostou jak houby po dešti, které mají zájem, nebo instituce, jakési občanské spolky záhadné, které mají zájem na tom postarat se o to, aby tady byl jeden jediný názor, pokud možno, a omezit tím svobodu slova, nejznámější asi Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, které vzniklo na ministerstvu vnitra, ale víceméně se pak zabývalo tím, kdo je vlastně dezinformátor a kde to není, pověstný pan Jakub Janda například. Těch samozřejmě potom vyrostlo potom celá řada takových prapodivných webů, jako jsou manipulátoři.cz a Neovlivní a jich opravdu hodně a Hlídací psi, kteří se schovávají jednomužně v chatě v chatové oblasti a tedy jakýsi ústav nezávislé žurnalistiky, jak vypátral moderátor Xaver. Takže
se zjistilo, že jak si to je poměrně rozsáhlá aktivita, která je živena nejrůznějších finančních zdrojů a která usiluje vlastně opravdu o tu cenzuru a o to likvidaci svobody slova. Druhá cesta, to je moje další otázka, jak se díváte na druhou cestu likvidace lidí, kteří nejsou pohodlní, nejdou s proudem, a to, že se na ně nabalí, podle mého názoru, mnohdy placení trolové, se jim říká, lidi, kteří jsou za to placení. A takovéto lidi, kde možně, vše možně dehonestují. A hlavně přejal to i mainstream, protože každého, kdo se snaží objektivně informovat nejen tedy ze strany západu, ale i ze strany východu, a to konkrétně Ruské federace, Číny, Indie a tak dále, tak okamžitě jsme napadáni, že jsme proruské rádio, proruské weby a to takovéhle nesmysly. Přitom nikdo z těch, aspoň budu hovořit za nás, my snažíme se přinášet ty informace tak, jak je světové agentury vydají. Ale samozřejmě nejsme orientovaní jenom na ten západ, ale bereme to celosvětově, to znamená i z toho východu. Pane Novotný, jak se lze proti těmto nálepkám bránit, protože my to neumíme? No tak můžeme se bránit samozřejmě jenom argumentací a třeba i často podáváním třeba trestních oznámení, protože někteří ti lidé překračují všechny možné hranice a opravdu už nese některé to jednání znaky toho, že byla naplněna některá ze skutkových podstat trestného činu. Je to velmi obtížné se tomu samozřejmě bránit. Vyžadovalo by to spíše politický tlak, protože já jsem hluboce přesvědčen, že všechny ty nadnárodní společnosti, které zde působí, které to jsou teda ty Facebooky, Googly, Twittery a tak dále, takže samozřejmě působí v našem mediálním prostředí a působí tady jako ten, kdo se má podřizovat našim zájmům. Že si nemůže vytvářet svoje vlastní prostředí právě tím, že omezuje svobodnou diskuzi, svobodnou komunikaci, že to je náš prostor. A proto mi velmi schází silná aktivita vlády. Vláda totiž by měla v tomto případě zasáhnout už dávno, protože to je práce právě těch nadnárodních společností, které umožňují tuto filtraci, které vlastně umožňují to mazání a likvidaci vlastně toho svobodného slova, to udávání, že jo, to očerňování těch lidí v té anonymitě, protože samozřejmě je to nějakým způsobem výhodné pro ten proud, který, dejme tomu, má na mysli nějaký globální vliv, který vyhovuje tomu krachujícímu světovému bankovnímu systému. No a tady je opravdu nezastupitelná role vlády. Zase ještě uvedu znovu příklad, který často uvádím. My jsme velmi pečlivě chránili vlastně ten éter. Máme tady stále velký český telekomunikační úřad, který hlídal to, aby když se udělí třeba nějaké licence nějakým rádium v minulosti, tak aby nepřekračoval signál hranice nebo jenom někam, kde to bylo dovoleno. Dnes naopak slyším, že jsou silné signály německých stanic až jak si třeba někam do Plzně a naopak my zanikneme hned za hranicí, takže tady něco v pořádku není. Já nevím, kdo teď jak si je odpovědný za jednání o těch kmitočtech, ale dobře, byla na to vypracovaná opravdu jaksi byla na to vypracována řada mezinárodních úmluv a i před listopadem a po něm ještě, kdy se pracovalo s těmi klasickými vysílacími pásmy, tak se toto snažili všichni nějakým způsobem dodržovat. No a dnes, když s internetem, tedy sem vstoupili nadnárodní společnosti, které pracují v našem prostoru, v kterém se realizuje náš politický systém, jo? On opravdu se realizuje vždycky v tom mediálním prostoru, to znamená v tom našem komunikačním prostoru, tak nám ho nemůžou omezovat, jinak to znamená, že opravdu velmi ostentativně zasahují do naší vnitřní politiky.
protože ten komunikační systém je tady proto, abychom si tam mohli jako jaksi ve svém ústavu chráněném prostoru vyříkat všechno, co potřebujeme proto, aby třeba mohla proběhnout svobodná volba. Tak já tady považuji to jejich konání za konání protiústavní v rozporu s naší ústavou a tak, jako se například také chrání náš vzdušný prostor, ten je prostě náš a máme dávat sami povolení například k přeletu cizím letounům, protože je náš prostě opravdu ten sloupec toho vzduchu, no tak samozřejmě to platí i o tom internetu. A ono to není tak složité, se každý vymlouvá, že to nelze, lze to samozřejmě. A uvádím jeden statečný příklad paní Beáty Šidlové, když odstupovala z vlády, tak ještě na konci ještě se zavolala představitele právě o něch nadnárodních společností tehdy a žádala je, aby se vůči Polákům, tedy v Polsku, tedy premiérka Polska, aby se vůči Polákům chovali slušně a že nemají právo na to, co dělají, že jaksi nemohou jaksi se snažit z jedné strany vydělávat na polských uživatelích a zároveň ještě cenzurovat. To bylo velmi sympatické gesto a dokonce snad to nějaký čas i vydrželo, že byli trošku ohleduplnější. Nicméně já velmi postrádám někoho zodpovědného, to je minimálně na pozici ministra, dřív to býval ministr dopravy a spojů v minulosti, když existovalo takové ministerstvo. Postrádám někoho takového, kdo by razantně jak si toto prostoru vstoupil a začal se být o mnoha věcech, například o daňových únicích těchto firm a tak dále, které potom někde daní někde v Irsku, jako je třeba Google. Bavit se o tom, že tady vydělávají a že tady minimálně cokoliv platí a ještě nás cenzurují. Ono to je trošičku ještě horší, já bych to tak viděl. Jestli si pamatujete, no určitě si to pamatujete, když pan Chovanec založil to svoje ministerstvo pravdy a lásky, Jandovo, myslím, tu je ten Jandův úřad, tak proti tomu vystupoval docela ostře i někteří příslušníci nebo poslanci ANO. Já jsem čekal po volbách v roce 2017, jak premiér Andrej Babiš se na toto ministerstvo v úvozovkách podívá a že se to zruší, protože to je něco, co odporuje nejenom demokratickým zásadám, ale i našemu právnímu řádu, aby tady šmírovali, kdo vyrábí fejky, kdo jim dal právo to rozhodovat, jestli to je hoax, jestli je to fejk, nebo že jo, kdo jim to právo dál, podle jakého kritéria. Pane Novotný, a všichni vidíme, už toto je 2 roky, nebo 2,5 roku po volbách, a nic se neděje. Pan Janda je stále slušně placen z našich daní. Tak kde to jsme? Samozřejmě je to tak, že přesně jak jste říkal, kdo si tady vůbec odvažuje říkat, co je správné a co není správné. Často jsou to lidé, ještě navíc jde o takéhoto personální vybavení, jsou to často lidé bez zkušeností, jsou to lidé, kteří jsou pouze kdesi v zahraničí proškoleni. To znamená, že nakonec se to nedá vnímat jinak, než že sledují cizí zájmy, nikoli v české národní zájmy. To je jedna věc a za druhé opravdu lidé, kteří nemají zkušenosti a žádné faktické vzdělání, protože tím, že někdo vychodí nějakou pokračovačku, nějaký humanitní obor, kde dneska už ty humanitní obory spadly pod úroveň dřívější maturity často na těch vysokých školách, tak se nestává ještě vzdělancem a už vůbec ne člověkem zkušeným, už vůbec ne člověkem, který ví, že se ke každé té věci, ke každé té situaci informaci dá postavit z několika stran a musí se umět tedy argumentovat. Takže nejenom to, že si to vlastně nemůže dovolit v podstatě nikdo takhle soudcovat, protože ty lidi se staví do role soudců, arbitrů, ale ještě navíc i to personální vybavení je děsivé. Ano. Ono to totiž funguje ve všech těch systémech v podstatě, tak například Wikipédie. Na Wikipédii upravují podle svého různá vložená hesla nebo různé vložené věty lidé, kterým, jak jsme zjistili, kterým je třeba kolem 20 let, jsou to začínající často vysokoškolští studenti a vytváří jakousi komunitu. A podle toho, jak se jim někdo politicky líbí nebo nelíbí, tak mu změní třeba ten profil, připíšu mu naprosto zlovolně cokoliv na tu jeho stránku, jiným tam zase nedovolí cokoliv vkládat. To už je tak strašidelná manipulace, že to je opravdu tam jak si musí a nikdo jiný vlastně to nedokáže udělat, než
než tedy ten politik zasáhnout z úrovně vlády. Jinak v tom okamžiku prostě, kdy jak si se nedomůžeme toho práva, tak můžeme tak akorát vypnout tu elektroniku a nebýt tam. To je celé. Máte naprostou pravdu, já s vámi naprosto souhlasím, pane Novotný, a uvedu příklad, podívejte se na Google, protože víme, že jak Facebook, tak Google a tak Wikipedia mají české správce. To je tady v Česku, to je dělané u nás a je to obsazené většinou těmi neziskovkami, jako je Člověk v tísni a podobně, která má řadu pod z neziskovek, a tam se objevují u těch dat, u těch jmen dehonestující přívlastky. Například až úsměvné někdy. Já jsem na Google četl o skvělém Petru Hamplovi, sociologovi, že je to samozvaný sociolog. Nebo u biskupech byzantského patriarchátu, kteří byli vysvěceni řádně, tak samozvaní biskupové. A takové to se objevuje na Google. A takovéto věci ovlivňují to veřejné mínění. Pane Novotný, myslíte, že se nějakým způsobem dá tomuto zabránit, aby se tam tyto lži neuváděli, aby tam opravdu byly jenom tvrdá fakta? Tomu se dá zabránit jedině tím, že budou do té hry také vstupovat lidé zodpovědní a budou se pokoušet sami ty věci proměňovat, budou tam vstupovat, vkládat svoje příspěvky, ale samozřejmě, že ti lidé, kteří si také o sobě mohou myslet, že jsou odpovědní, tak se vůbec odpovědně chovat potom nemusí. Takže to je velmi obtížné. Ta pravidla se samozřejmě několikrát zopakovala, nicméně těch pravidel, která se tady neustále opakují a zároveň nedodrží je tolik, že je to velmi obtížně asi vynutitelné. Tak já říkám, pro mě by byl důležitý ten vstup jaksi toho té vlády do té celé hry, zrušit jako tyhle ty možnosti najímání si někoho na někoho jiného, aby teda na tom internetu lhal. To si myslím, že je v rukou opravdu politiky. Na prvním místě. A protože to politika nedělá a politici nedělají, vláda už vůbec ne, tak to z toho vyplývá, když to vezmeme jako dedukcí, že jim to vyhovuje. Že jim to vyhovuje, anebo že to vyhovuje zejména někomu jinému, proti kterému nepůjdou, protože my vlastně nejenom u nás, ale v Evropě máme stále méně vlády, které by byly sami za sebe. Ono to není jenom u nás vidět, ale ono to vidět opravdu i u těch mocných států, jako je Francie nebo Německo. Ano. Je vidět, že tomu našemu světu euroamerickému, té naší civilizaci do značné míry vládne víceméně bankovní systém. Ta zůvěřilost je opravdu v tom, že ti, kdo mají být srovnáni v tom systému a v tom systému mají být nějací lidé, které jsme se zvolili, kteří spravují pak ty systémy pod tím, tak oni jsou naopak ovládáni. A to je asi ještě silnější často v těch kolonizovaných státech na východě, tedy těch státech bývalých postkomunistických, protože tady pochopitelně na tom počátku došlo k té dohodě a odebralo se to základní, co se tedy chtělo, co chtěl tedy ten nadnárodní svět, to znamená ta ekonomická základna prakticky, ta ekonomická moc, a v tom okamžiku se stávají bezbraní i všichni ti, kteří třeba privatizovali, ale zase privatizovali za nějakých okolností a ono se to ví za jakých, takže teď je to provázáno obrovským množstvím kompromitujících materiálů a často se do té politiky dostávají lidé, kteří mají právě tyhle problémy. No a to ani nemluvím o tom, že tady máme různé nové instituce, které si dělají právo na to vychovávat lídry, jako je třeba Espenský institut, a bez třeba toho, aniž by se konzultovalo to, že si někdo sedne na nějakou pozici právě s Espenským institutem, tak se třeba nestane ani ministrem. Půjdeme na jiný okruh otázek. V současné době plní stránky mainstreamu, televizní obrazovky,
šílenství s koronavirem. Ona to není žádná legrace. Já jsem dneska mluvil shodou okolností s lékařem epidemiologem, který mi řekl, že to je nadsazené, že když porovná ta tvrdá čísla o obyčejné chřipce, když je epidemie, takže ta jsou daleko hrozivější, daleko vyšší, nežli je teď u toho koronaviru. Nicméně, nechci se bavit o tom šílenství koronaviru, ale ono to není zase tak jednoduché, ale naprosto se v mainstreamu přestalo hovořit o mnohem horším nebezpečí. Erdogan nedostal, tak jako celá léta, dostával ohromné miliardy eur, že držel migranty u sebe, také nedostal, protože jako každý vyděrač stupňuje své požadavky. A on otevřel ty brány a dokonce vypustil vězně, tedy vězně nejtvrdší džihadisty, a cpe je k nám do Evropy. Hovořilo se, jedny média tvrdili 3 miliony, jedni 4,5 milionů, no oni kdyby to byly 2 miliony, pane Novotný, tak už by to bylo strašlivé. A dokonce jsem se dočetl, že posílá na hranice s Řeckem 1000 pozuby ozbrojených vojáků Erdogan, aby zabránil migrantům, kteří byli od řeky od hranic vráceny. Tak co říkáte za A tomu, že se o tomto nebezpečí, které hrozí Evropě jako celku, mnohem vyšší míra, než to bylo v roce 2015, že se o tom téměř nehovoří a místo toho se hovoří o každém jednotlivém nakaženém v České republice s koronavirem. Dneska máme 12 už a byl to článek na hlavní, na titulce, na jenom mainstreamu, ale o tomhle tom se nepíše. Co na to říkáte? Ono se nepíše také o tom, že od počátku té krize, která vykazuje všechny prvky řízenosti, tak od počátku té krize migrační samozřejmě hrozí pandemie nejrůznějších nemocí, které třeba už v Evropě nebo alespoň v některých částech byly zcela vymíceny, a nebo nějaké nemoci nové, na které nejsou, vůči kterým vůbec nejsou Evropané imunní. Jo, takže to je velký problém, jaksi už dávno a starý. No a do toho teda ta akce s tím koronavirem opravdu připomíná opět jaksi jakousi prapodivnou řízenou akci. Je otázka, kdo s tím koronavirem vůbec přišel, jestli ho někdo vyrobil nebo nevyrobil. V každém případě my víme, že mutoval vir chřipky vždy. Ano. Z mého útlého mládí vím, že jsme se všichni učili neustále, že každou zimu jak se změní trošku svou podobu, protože chce se dostat tomu organismu na kobylku zase nějak jinak. A samozřejmě některé ty viry byly horší, některé jako byly slabší, ale nicméně vím, že to bylo vždycky složité, jak jenom prostě z prosté logiky vyplývá, že byly některé roky, kdy opravdu velmi silná antibiotika už ani pořádně nezabírala. Nevím, kdo tehdy spočítal mrtvé, kteří zemřeli jaksi na tu nějakou novou invazi nějakého zmutovaného viru. Já jsem s řadou lékařů taky mluvil a všichni mě utvrdili v tom, že je to velmi obtížné zjistit opravdu tu odlišnost toho koronaviru od obyčejného chřipkového viru. A že jako také moc nerozumí tomu velkému nasazení najednou. Takže pochopitelně pak se nemohou divit ti, kteří tvrdí, že bojují s konspiracemi, že se otevírá Pandořina skřítka pro všelijaká možná konspirační vysvětlení. V každém případě jsme svědky, a to máte pravdu, že za tím koronavirem, o kterém samozřejmě všichni hovoří a vykupují tady obchody jak jsem zjistil, že v nějaké advokátní kanceláři dcera mého přítele, čerstvá právnička, přijela od někud z Thajska z dovolené a všichni řekli, že chtějí tady být doma a že chtějí, aby byli všichni v karanténě, protože přijela právě ona z toho Thajska, že nesmí být mezi nimi. Jo, začíná to mít velmi nepříjemné obrysy. Tak
Já bych byl tedy velmi opatrný, co se toho koronaviru týče. Co se týká toho nového přílivu migrantů, tam si myslím, že už můžeme být trošku smělejší, protože víme, že pan Erdogan je prostě velký šarlatán a že ty svoje hry hraje dosti komplikované, nebo pro nás komplikované, ale on samozřejmě v tom nějakou svoji strategii vidí a vytváří situaci, ze které také může jednoho dne nebýt žádné východisko. Protože vedle toho, že se nechce neustále dohodnout v severní Sýrii, a to je pro něho dost důležité téma, na tom pásmu, tedy z kterého by se měl stáhnout, tak zároveň ví, že třeba potřebuje, říká takové ty trochu nesmyslné věty, já se nestáhnu, ale z Rusy bojovat nechci. A ty Rusové tam samozřejmě jsou angažováni v tom prostoru a dost dobře tuhle nesmyslnou větu nelze jaksi úplně naplnit. Dneska je tedy, pokud jim na jednání v Rusku, tak uvidíme, co z toho vyleze. No a do toho samozřejmě hraje tuhletu svou protihru proti Evropské unii, že tedy tlačí migranty do Unie s tím, že samozřejmě chce další tribut, další výpalné, které mu předtím zhůvěřili Evropa platila. No a teď najednou by se jakoby nechce platit, ale zároveň ono ten migrační biznis je velmi svůdný. Tady je problém, že ten evropský migrační biznis nabyl už takových rozměrů, takže já si vždycky vzpomenu na bývalého ministra financí Berlína před 4 roky, když říkal, že se už v tom biznisu pohybují 2 biliony eur, tady tvrdil. Je-li tomu tak, tak samozřejmě od té doby se pravděpodobně ještě ten objem těch peněz, které se v tom pohybují a které se vytahují ze státních rozpočtů, z národních rozpočtů, i případně z evropského, což jsou zase naše rozpočty, jo, já vždycky už jsem začíná být alergický na to, když někdo řekne, to zaplatí Evropská unie, ne, Evropská unie to zaplatí z naší kapsy, že my tam ty peníze posíláme. Takže z těch veřejných peněz se vlastně tady dělá obrovský biznis a já se nemohu ubránit dojmu, že ať už tady to bylo spuštěno jakkoliv, ať už tedy jaksi to tam z části došlo i k tomu samovolnému pohybu poté, co jsme tady rozbili, na co jsme sáhli v těch válkách, to znamená v severní Africe, na Blízkém východě a ve střední Asii, ale zároveň se nemohu jaksi zbavit prostě pocitu, že to nakonec všem začalo vyhovovat, protože vytáhnout tímto způsobem, tím sorošovským způsobem, jak to pan Soroš pěkně umí, že on vždycky jako trošku vrhne pár měďáků do té či oné země, zaplatí to či ono hnutí a pak už jenom kasíruje z těch národních rozpočtů. Ano, ano, přesně. Tak a teď se na to navěsí obrovská spousta firem, aby byli dosti motivováni všichni a samozřejmě ziskové organizace, které tak vidíme jakoby v tom prvním plánu, ale nevidíme tu spoustu těch firm, které dodávají ty oděvy, ty slavné telefony, otevírají se účty v bankách a tak dále. A to všechno je biznis a ten biznis, prosím, vysává ty peníze národní. Takže když jako teď ten Erdogan takhle pohrozil, tak on zároveň ví, ale že i ta Evropa může taky povolit a odebrat prostě si ty migranty, protože, jak říkám, u všech medvídků voní to lákavě, abych citoval medvídka půl. Jenomže v podstatě ti, kdo se na tom biznisu za podpory, a to je ta tragédie, moje další otázka, ti, co se nad tím, ti biznismeni, kteří se na tom živějí, tak samozřejmě prachy, kdo dělá velký peníze, tak jedná bezskrupulózně. Ale pane Novotný, co pak ti politici, evropští politici a hlavně politici v Evropské komisi, v Evropské unii, co pak oni nevědí, že tím, že sem pouštějí tyhle ty lidi, že to znamená zánik Evropy a zánik evropské civilizace? Ty politici jsou natolik závislí na tom biznesu a vidíte taky, že to nejsou žádné zvláštní osobnosti. Jo, ti lidé, kteří jsou dneska vybíráni do těch funkcí, tak pardon, tak často samozřejmě na nich vidíme jaksi spoustu slabostí, které by si skutečný vůdce nemohl dovolit. Jo, jako by to byli ti lidé, kteří ještě se jakoby přemýšlí, aby ten člověk, který ještě byl méně zajímavý, než ten nejzajímavější na té politické scéně.
A protože jsou vlastně takhle, takovými vlastnostmi vybaveni, tak moc od nich nemůžeme očekávat. A protože vlastně jsou závislí na tom, že si nechávají vlastně diktovat, zejména, jak říkám, tím kolotočem těch nadnárodních firem propojených do toho bankovního systému, ve kterém celá evidentně chybí peníze, protože ty peníze jsou prostě vytunelovány v obrovském objemu, tak samozřejmě když jsou takto závislí a ještě kdykoliv jim kdokoliv pohrozí, že můžou také z té hrušky spadnout. Jo, vidíte, kdo se stává, to je karikatura, že jo, třeba předsedy Evropské komise předtím, nebo teď jako ta dáma. To je úplně absurdní, aby někdo takový stál v čele Evropské unie, která měla takovou ambici, jak to kdysi říkal, když tam byl Rupo, jak to kdysi říkal Faráš, jak já jsem si říkal, tak Evropská unie, to je taková instituce, že když jako potom si dosadíme třeba nějakého prezidenta opravdu, takže to bude prostě někdo, prostě kdo opravdu přijede do toho Pekingu nebo do toho Washingtonu prostě a všichni budou v těch oknech a miliony lidí, zástupy se budou klanět. No a my jsme tam dostali mokrý hadr. Ano. To bylo docela výstižné, to, co řekl. Takže ty politici jsou často na té úrovni toho mokrého hadru, kde kdo s nimi tedy vytírá i podlahu a oni se nechají samozřejmě, protože zase za to zkasírují nějaký peníz. To je jeden problém. To znamená ta samotná evropská reprezentace. No a druhá ale věc jako je trošku potěšitelnější, protože vidíte, že při té krizi teď posílají nebo slíbili, alespoň, že pošlou Maďaři a Rakušáci. A Poláci. A Poláci už teď, ano, na podporu Řeků, na tu ochranu tedy řecké hranice, vojáky. Ano. Jo? To je velmi zajímavé, protože přece jenom, jako, abychom nebyli pořád negativní, to mně přijde na celé té krizi migrační dobré v tom, že by se možná přece jenom mohli trošku utužit vztahy té V4, protože ta V4 dneska, upřímně řečeno, ono je to tak, že vlastně ani neexistuje nějaký pořádný úřad, který by měl tu agendu na starosti. Ani to jsou jací si referenti na úřadech vlády těch jednotlivých zemí a ta agenda by se měla daleko více připravit, ale samozřejmě na tom zase ten nadnárodní zájem tolik moc není. No ale kdyby přece jenom bylo stále jasnější, aby jsme se také dokázali trošku politicky projevit, to znamená my voliči v České republice a ve střední Evropě, tak by tady byla přece jenom určitá šance na těchto krizích trošku vydělat tím, že se nám, dejme tomu, zvedne sebevědomí proto, že se musíme kolektivně začít bránit. Tak říkám, teď v tom všem, jo, v té liknavosti toho té západní Evropy, zároveň se ukazuje, že ta střední Evropa má nějakým způsobem větší smysl pro a větší schopnost přežití. Taky je to asi tím, že jsme byli dlouho ideologicky válcovaní a máme jakousi imunitu. To se projevuje i v těch médiích konec konců dneska. Jo, že vlastně reagujeme už jako, nebo velká část lidí určitě, už s opovržením často na ty strašidelné fráze, na ty pitomosti v tom středním proudu. Jo, já tomu říkám pop music vlastně toho, těch médií. Jo, už nás to nebaví, už to posloucháme jako hudební smog. Často. To je hezky, jo? Ano, to se mi líbí. Jo, takže to se opravdu děje, protože konec konců všichni ti výzkumníci, kteří pracují na nás na alternativních médiích, tak různě se to liší, ale někteří říkají, že bohužel občané až 30-40% poslouchají, čtou a sledují alternativní média, přestože jsou daleko méně placena, jaksi nesrovnatelně, často úplně zadarmo to ti lidé dělají, tak ta opravdovost, která často i promine chyby, tak a někdy jsou ty chyby značné, teda upřímně řečeno, tak nebo to neumětelství, ta neprofesionalita. Ale přece jenom ty lidi cítí, že tady je snaha něco říct, jaksi opravdu od podlahy, něco, co se skutečně děje a blíží realitě, protože v České televizi se to jednoduše nedozvědí. Pane Novotný, vy jste tady zmínil Rakušany. Já jsem tvrdil a spolu se mnou i docent Valenčík, nebo respektive on s tím přišel, že vidí jako naději proti té stále více se fašizující Evropské unii, protože ta se fašizuje, to je bezesporu. Právě v tom takzvaném austrijském prostoru, že ty státy by se měly spojit a měly by
tomu nátlaku té Evropské komise, Evropské unie, a ten nátlak je ohromný, to víme od našich europoslanců, se kterými se ho bavíme, tak že by tam byla šance se trošičku té Evropské unii postavit. Ale zvolením paní Čaputové, to je Sorošova volba, a v současné době výsledky voleb na Slovensku, kdy premiérem bude s největší pravděpodobností pan Matovič, tak tam já se obávám hození vidlí do snahy evropské, teda Vyšehradské čtyřky, protože oni, jak paní Čaputová, tak pan Matovič jsou proameričtí, ale paní Čaputová hlavně proevropská. A ta dokonce prohlásila, že by Slovensko uživilo v pohodě 100 000 migrantů. No, já říkám, na tak malou zemi, to by si dali. Jak to vidíte vy, pane Novotní, s tou V4 právě těmi výsledkami voleb na Slovensku? Výsledky voleb parlamentních nejsou tak tragické. No, konec konců paní Čaputová, ať už to bylo jakkoliv s těmi manipulacemi tam, se stala tou prezidentkou za poměrně velmi malé volební účasti, což teda skutečně zase jako jí moc nesvědčí, protože ten mandát není tak velký, jak se možná mnozí zde domnívají. A konec konců ani její pravomoce nejsou takové, aby až zas tak významným způsobem zasáhla do chodu V4. Ty současné parlamentní volby jsou spíš z mého pohledu alespoň, tak jak jako já hodnotím, jak si to, co si myslím, že je potřebné, nebo jaké politické síly jsou potřebné na Slovensku nebo u nás. Je to vlastně krok dopředu, protože nebo dozadu, jak chcete, protože je to trošku konzervativnější krok. To znamená, že ten naprostý výbuch progresivního z Slovenska, té strany paní Čaputové, znamená spíš její porážku. Protože to sebevědomí, s kterým oni do toho šli, že si teda založili ještě koalici a tam potřebovali potom těch 7%, ani těch 7% nedotáhli, jo, byť tedy jenom o fous, ale nedotáhli, tak to znamená, že tento způsob uvažování, takový ten bezbřehý liberalismus, všechno je možné, genderová ideologie, jak si menšiny, jak si budeme podporovat na úkor většiny, a tak to vlastně zelenou nedostala, protože ten současný adept na premiéra je přece jenom člověk, který si zahrál i s těmi konzervativními hodnotami, které se týkají například těch registrovaných manželství a i té Istanbulské smlouvy a tak dále, že všech těch nenormálních výstřelků, které jsou spojeny s genderovou ideologií. A vidíte, že do koalice se Jsme rodina, Kolárovou tedy Jsme rodina, to je docela důležité, protože ti právě kladou větší důraz na národovectví, na ten určitý typ konzervatismu, k tomu se ještě můžeme potom vrátit, k liberalismu a konzervatismu, co to vlastně dnes je. No a pak samozřejmě s panem Sulíkem z té strany se SAS, kde můžeme mu vyčítat všechno možné, ale na druhou stranu třeba se i v té migrační krizi docela zajímavě postavil v Evropské unii. Jeho velká výhoda je, že umí opravdu dobře německy, protože ono často v těchto věcech taky brání jazykové neznalosti u mnoha lidí se prosadit vlastně na té mezinárodní scéně, takže on se účastnil různých debat v Rakousku, v Německu a docela tam zastával dobré pozice v tomto smyslu. Byť samozřejmě z mnoha jeho názory zase člověk tolik nemusí souhlasit, ale uvědomte si, že třeba SAS, nebo respektive ten pan Sulík tehdy hlavně nechal padnout vládu paní Radičové, která tedy z mého pohledu byla vlastně tím předstupněm k tomu čaputismu dnešnímu, progresivismu. A to proto, že odmítl euroval. Já nevím, jestli si z posluchačů ještě někdo vzpomíná na to, co to byl, je euroval. To byla snaha vytáhnout z těch zemí opět prostředky na to, aby se mohly sanovat všechny ta zvěrstva, která napáchaly banky v Evropě, byť se to nazývá všelijak, jakože řecká krize a tak dále, kde pak samozřejmě je to hlavně prostě problém celého toho bankovního systému. A tahle ta rafinovanost, že vlastně se budou
sanovat dluhy těch zemí, které by zbankrotovaly nebo zbankrotují, ale aby nepoškodili celý ten systém euro, to se týká eurozóny tohle, tak tehdy pan Sulík jako to odmítl a byla to podmínka, pro kterou by měla setrvat tehdy vláda, a ta vláda padla díky tomu. Takže docela dvě mouchy jednou ranou tehdy. Tak je zajímavé, že si vybral tyhle partnery, pan Kiska, no tak to je tam na doplnění, že jo, ten tam zůstal, ten přelezl těch 5%. Ale takže bohužel. V určitém smyslu bych řekl, jo, že jakýsi druh takového slovenského konzervatismu vlastně spíše byl teď upřednostněn a tím omezil poměrně paní Čaputovou v jejím rozletu a v tom, že tedy prostě bude úplně jaksi beztrestně dělat a říkat cokoliv, kdekoliv a nebude to mít potom nějakou odezvu na vládní úrovni. Nakolik je pan Matovič spojen třeba s Američany a tak dále, jak se mu dokazuje. To je jiná věc, ono na druhou stranu se komunikovat musí. Jo. Já zase v tomhletom nejsem nějak, já jsem přesvědčen, že třeba naše republika, zrovna tak jako Slovensko, že má dělat politiku takovou, aby co nejlépe vyšlo se svými sousedy. My musíme prostě dělat tu sousedskou politiku a nehrát si na to, že budeme proměňovat Kubu. A potom, že máme mít dobré vztahy, pokud možno s velmocemi, ovšem se všemi. A ne, tak, že budeme jednu vylučovat a budeme preferovat v zájmu druhé velmoci zájmy cizí. Protože my máme hlavně svoje zájmy a v tom se musíme naučit nějak dělat rozumné politické kompromisy. Takže to ten Matovič dobře zatím, jako, ať už je proamerický, proevropský, nebo jaký, já nevím, ale v každém případě v některých těch tématech se přiblížil víc tedy těm konzervativcům. A já ještě bych tomu chtěl doplnit to, že v Evropě vidíme dnes, a takže to Slovensko teď to jako předvedlo nějak i ve volbách, že ten konzervatismus jakýsi, což jako nemusí to být úplně přesné označení, ta snaha navrátit se někam zpátky k nějakým tradičnějším hodnotám, k nějakému tradičnějšímu světu, než ten, který nám vnucuje ten nadnárodní globální svět s těmi svými manipulativními technologiemi, jo, s tou snahou uchvátit úplně všechno a udělat z nás ty otroky, tak ten začíná být vlastní jak té původní takzvané levici i pravici. To je zajímavé, že podle mého soudu, protože se v tom v poslední době všichni tak motáme levo, pravo a všechno, co je co. Teď myslím, Jan Keller zrovna dokonce o levicovém konzervatismu napsal článek. To jsou věci, které by ještě před pár lety nešly ani říct, protože třeba bývalých komunistů, jako, kteří dnes říkají, že se chtějí stavět za národ, tak je to pozoruhodné, protože vyznávali internacionalismus. Ano. Takže dochází tady k zajímavým posunům. A začínají se vlastně ti politici, ti voliči, ti lidé, kteří intuitivně vlastně hledají, koho, s kým se spojit, koho podpořit, tak začíná se to spíš dělit podle tohoto klíče, protože oni sami, jak si ti globalizátoři nabídli ten liberální jakýsi koncept, tedy liberální demokracie, což je podle mého soudu něco jako dialekt tyka marxistická, taková žvejkačka, vejde se po to cokoliv, jako tedy od libertanismu až po normální svobodu, což jako by jsme nějakým způsobem brali, že? Ale přece jenom vždycky se musíme něčím omezit. A vejde se po to vlastně úplně cokoliv a je to zástěrka jakékoliv v podstatě až invaze vojenské a až po tedy jaksi znehodnocení většinových postojů, protože samozřejmě vyhovuje těm globalistům sociální konflikt, etnický konflikt, náboženský konflikt do určité míry, pokud ještě mají pocit, že ten proces kontrolují, nebo umenšení počtu obyvatelstva a tak dále. No a pod touhletou vlajkou se vlastně dnes odehrává spousta takovýchhle zvěrstev po té Evropě. Pod tou vlajkou liberální, té liberální demokracie. Byť když budete s těmi lidmi mluvit, který to opakují jako kafemlejnek někde na nějakém milionu chvilek, tak zjistíte, že vůbec se netuší, co si pod tím všechno mají představit. Jo? Takže jenom opakují takové
poměrně bohapusté fráze. No, takže na tom Slovensku podle mého soudu to nedopadlo tak strašně, jako to se ještě musí jako nějaký způsob rozklíčovat, bude samozřejmě důležité chování i pana Matoviče, protože ten to teď má nějakým způsobem v ruce, ale i ten křik ohledně toho vítězství nad nějakým takovým tím levicovým, až bych řekl také tak trošku v poslední době levicově konzervativním, byť jak si mají za sebou spoustu jako temných míst lidí z toho Smeru, tak oni tolik nestratili, oni mají 18%, že? Takže není to zas takový propad a některé ty názory byly poměrně rozumné v těch posledních letech, takže řekl bych, že to Slovensko chtělo tu změnu, chtělo to někam posunout a naházeli hlasy prostě straně, která se jim zdálo, že se tam jako tak nějak naslibovalo všechno, ale ty další kroky prostě v těch volbách nebo v tom povolebním vyjednávání spíš směřují k tomu, pokud se to teda takhle povede, jak je to zatím narýsováno, že ta vláda bude brzdit jaksi ty všechny ty progresivistické výstřelky. Když byste měl pravdu, já se jenom obávám jedné věci. Vzpomeňme na volbu prezidenta, protože prezidentský stát Francie, Macrona. Macron vyhrál prezidentské volby proto, že zaprvé Le Penová udělala chybu a řekla, že by chtěla, kdyby vyhrála, že by chtěla opustit euro a vrátit se k franku. A tam se ta střední vrstva bála o ty své úspory v eurech, že by o to přišla. A takže oni mu věřili, proto ho zvolili. Ale během roku, pouhého roku, se ty preference naprosto otočily. Teď je prezident Macron nejnenáviděnější prezident, snad ještě více nenáviděný než teda Francouzi, než byl Sarkozy. Nedomníváte se, pane Novotný, že tím, že pan Matovič nasliboval Slovákům hory i s horákama, tak že se to něco podobného může stát i v jeho podání na Slovensku? Ale určitě klidně se může stát a jde vždycky vlastně o tu linii toho vývoje. My nemůžeme vždycky chtít všechno, jo? Protože tady většinou se nakonec trvá na nějakých jenom pozicích a říká, a když to není takhle, tak je to špatně. Jakože. Prostě je to nějaký kompromis. Pan Matovič bude postupně vystaven nějakému tlaku, budou zase další volby a tak dále, že to je to normální. No a měli teď o to, aby alespoň něco se z toho splnilo. To znamená, jeho vztah jaksi k té násilně vnucované migraci je v tomto smyslu rozumný, on se tomu brání. Jeho prostě odpor vůči genderovým ideologiím byl poměrně jednoznačný. Ano. Dobře, takže to jsou nějaké důležité agendy a na Slovensku zvláště důležité. A jestliže v tomto smyslu alespoň něco učiní a zabrání tomu nejhoršímu, tak my můžeme potom dál sledovat ten globální vývoj. Budeme vidět, že se možná trošku bude zbližovat V4. Konec konců na to mají dnes, dejme tomu, Trumpisti, na to mají větší zájem, aby existovala V4. Já vím, ale to je jiný problém zase, že jo? To je jediný problém, to Trojmoří a tak dále, problém, jo? Ale nicméně i to je důležité, protože vlastně si najednou všichni uvědomují, že, nebo někteří si alespoň uvědomí z těch velkých hráčů, že když to vezmu opravdu historicky, je velký problém, když zmizela Říše středu. Jo? Když zmizelo Rakousko-Uhersko, tak už jako samozřejmě byl ten prostor předurčen pro to další válečné kolbiště. Jo, to bylo prostě už úplně jasné, že jo, když tady se zachovaly všechny ty okrajové říše, tak jak se zachovaly, tak ten střed, který byl vlastně tím, i když nebyl třeba nejsilnější, ale tou šikovnou vyvažovací politikou konec konců a naopak tou nešikovnou potom vnitřní politikou potom připravil i ten rozvrat, ale tou šikovnou politikou si vlastně udržoval jakousi stabilitu mezi tím východem a západem. Pane Novotný, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a pustíme si nějakou muziku a vy, vážení přátelé, po přestávce můžete panu Novotnému posílat SMS-kami dotazy, připomínky, anebo i volat
na telefonní číslo 731 720 756, ale my po přestávce ještě bych rád s panem Novotným probral jednu otázku, na kterou se nedostalo, a myslím si, že pro politický stabilní, pro takovou stabilitu je to docela důležité, takže k tomu bych se, to je onen milionfilek a volba pana Křečka, takže k tomu bychom se vrátili, pane Novotný, po přestávce a potom bychom dali prostor posluchačům, ano? Těším se. Takže zůstaňte prosím připojený, abych nemusel navazovat spojení, a vešte na 9, já se budu těšit na slyšenou. Tak je po přestávce a já volám pana Stanislava Novotného, slyšíme se? Ano, ano, jsem na drátě. Dobrý večer, ještě jednou vás tady vítám. Pane Novotný, teď se dostal informaci, která se přesně trefuje do toho, co jsme se bavili zpočátku, tedy o svobodě slova. Dnes se do parlamentu, teda do sněmovny, dostavila policie a požádala mandátní a imunitní výbor, v podání mluvila s panem Grospičem, členem tohoto mandátního a imunitního výboru, aby projednal vydání ke stíhání poslankyni SPD paní Karlu Maříkovou za to, že v loňském roce napsala na Twitter, že názor, že jestliže Evropská unie zakazuje invazivní nepůvodní druhy rostlin v Evropě, například by se měly vykácet všechny akáty jako nepůvodní, tak jak je to možné, že sem prosazuje ten příliv migrantů, když to jsou také nepůvodní obyvatelé Evropské unie. A za tohleto jí chce policie stíhat. Příští úterý se má mandátní imunitní výbor sejít a jsem zvědav, co a jak rozhodne. Tak co tomu, pane Novotný, říkáte? No tak samozřejmě to bylo dosti nešikovné vyjádření, rozhodně to dle mého soudu není na naplnění skutkové podstaty trestného činu. Nicméně samozřejmě jako hovořit o tom, že někdo někam nepatří z lidí, že to je skutečně velmi vylučující. Není to dobré, ale jako samozřejmě vím, že jakoby příznivci všichni SPD, jako těm je to jasné všechno, ale přece by to chtělo v tomto smyslu by to chtělo trošku ohleduplnosti k lidem, jinak samozřejmě na trestní stíhání to není. Každopádně mi se jedná o to, že jestliže člen rady města Jesenice o panu prezidentovi řekl, že by ho měl podříznout jako svini a vyšťavit, vypustit krev, tak on byl policií omilostněn v podstatě, protože byl vyšetřován a to se odložilo. A tady, když to přirovnala tu migraci k tomu výnosu Evropské unie o invazivních druzích rostlinstva, tak za to jich chtějí stíhat. Je to samozřejmě nesmysl, ta věc je prostě v argumentační rovině, že je třeba se bavit o tom, jestli takový nebo nějakým způsobem se vztahovat k lidskému rodu vůbec, protože opravdu já jsem přesvědčen, že naopak ti dneska vlastně ti sociální inženýři, kteří se nám tak promítají do té pražské kavárny, že to jsou ti lidé, kteří zde způsobí rasismus svým chováním, a takže bych se spíš trestně právě zamýšlel nad tím, kdo organizuje tu řízenou migraci do Evropy. Jo, ale právě proto bychom i my měli dbát na to, aby ty naše výroky třeba byly prostě tohoto typu slovníku, ale nicméně je to na normální diskuzi, je to argumentace, je to její výrok, já s tím nemám žádný problém prostě vyargumentovat, proč si myslím, že by se takhle nemělo mluvit o lidech vůbec obecně, ale nicméně na trestní stíhání jsou naopak ti, kteří chtějí s tou Evropou vlastně nebo tu Evropu chtějí prostě ponořit do sociálních, náboženských a etnických konfliktů. To znamená lidi, kteří opravdu budou mít na svědomí a už mají na svědomí krev těch obětí, které jaksi netuší vůbec nic o jejich záměrech s tím mísením obyvatelstva v Evropě a tak dále. Z toho vyplývá
celá logicky další otázka. Jak se díváte na fungování české justice? Protože, a vůbec i policie, vy jste býval policejním ředitelem, a takže to znáte. Tady policie vyšetřovala toho pana Langa z té Jesenice za ta slova vůči prezidentovi republiky a odložila to. Ale tady, protože to je v rámci, řekl bych, toho proti tomu směřování té Evropské unie a našeho státu tím pádem, tak chtějí trestat jenom za názor. To byl názor. Kde to jsme, pane Novotný, jestliže budeme trestáni za názor? Ne, to samozřejmě přesně, ten politický diskurs musí spoustu takovýchhle věcí unést. Tak to prostě jako normálně je. My, jakmile začneme opravdu v těch verbálních trestních činech, jak si ten, nebo těm zužovat ten prostor stále více prostě v tom naplňování skutkových podstat, tak samozřejmě končíme s demokracií. Ta demokracie je postavena na tom třeba, že se v tom parlamentu ty lidi třeba i poperou. Jo, a dokonce bych to i vítal, si jednu třeba v razy a nebudu z toho dělat jako žádnou aféru, protože to často leckomu rozjasní prostě třeba tu palici daleko víc, takže neměl bych jak si s tím nějaký problém, když by jak si bratrsky poplácali, ale trestat za někoho za názor prostě je pro mě jaksi nepřijatelné, pokud to tedy není opravdu názor tohoto druhu, že chcete někoho pověsit a jak přesně jak jste tady líčil ten jesenický případ, my tam znám máme prostě Pavla Novotného, že všichni ano, asi, ano. Co předvádí prostě v těch svých vytržených mysli, jo, nešťastných, takže jo, to jsou věci, kde je třeba se nad tím zamýšlet, kde to může zbudit vlastně v těch lidech potom potřebu si takovým způsobem vyrovnávat s někým účty, že budou stát třeba po noži nebo po práce, jako, ale nicméně jako samozřejmě, že nesmíme nikdy zužovat ten prostor takhle neúnosně, jako se to děje. Na druhou stranu Pavel Novotný, a to je moje další otázka, která tady přišla SMS-kou, ptal se na to posluchač Martin. Jak je možné, že jestliže premiér a Milion chvílek zase řve jak protržený, premiér je trestně stíhaný při prezumpci neviny, jak je možné, a chtějí, aby Milion chvílek chce, aby odstoupil, že trestně odsouzený za trestní čin starosta Řeporyjí Novotný prohlásil, že neodstoupí a nic se neděje. Takže Martin se ptá na váš názor. No tak je to samozřejmě věc ODS a já doufám, že jim to bude spočítáno u volbách, u voleb, protože si to sami napsali do stanov a ty stanovy porušují. Takže to je jejich vnitrostranická odpovědnost a prostě nemám k tomu dál co dodat, tak jako chtěli se prezentovat tímto člověkem přímo na svém kongresu. Pan Fiala jel kvůli tomu, že konec konců je svázán s těmi svými donátory německými s tou tématikou, tak jel v létě navštívit Pavla Novotného, by ho tam velmi chválil za to, co tam dělal. Pavel Žáček, další významný člen ODS, tam přijel a vysvětlil mu celou tu agendu, která se týká vlasovců a připravil ho vlastně na to, protože jeho by to ani samotného nenapadlo, takže udělali si z něho takovouhle hřičku, že jo, a teď jako by za to měli nést nějakou odpovědnost, no, teď nevědí, jak z toho zřejmě ven, jo, protože na tom kongresu to byl velký humbuk, on dostal podle mě opravdu dost hlasů, to byly asi hlasy zřejmě z části recesistů, kteří asi chtěli říct, že mají tak bezbarvé vedení, že by se jim hodil někdo v takovémhle stavu ducha asi, já nevím. No tak to je, takhle to je samozřejmě, no. Ano. Poruší své vlastní pravidla. Poruší se, ano. Teďka bych se vrátil, než dám ještě další SMSky, k tomu, co jsem chtěl o tom hovořit. A to je ten humbuk kolem zvolení pana Křečka ombudsmanem. Pan Křeček dělal zástupce ombudsmana, nemusel se zrovna s paní Šabatovou, protože on tvrdil, že paní Šabatová si z toho udělá na další neziskovku. On to třeba neřekl takhle, to je moje interpretace.
a víme, o co se zasazovala, ale tam byl nátlak milionů chvilek. Jestli zvolíte, sněmovně vzkázali pana Křečka ombudsmanem, tak se těšte, my budeme demonstrovat, až vás svrhneme. Kam došli pan Minář, pan Roll a další milion chvilkaři, pane Novotný? Tak samozřejmě to je seskupení, které naprosto nerespektuje demokracii. Pokud není po našem, tak sáhneme třeba k násilí, nebo prostě budeme se bouřit, nebudeme respektovat žádné svobodné volby. To je prostě vidět. Bylo to vidět i konec konců z toho setkání na staroměstském náměstí, kde hlavní hvězdou zřejmě byl Daniel Kroupa, který tam co si opakoval o ústavě. No, měl by si možná prvně zamést přes svým vlastním prahem, protože to, co předvedla Oda pod jeho vedením, když pana, nebo pod jeho vlastně vlivem tehdy, když pana Dlouhého zatáhl do Ody a vrhli se na takzvanou transformaci a privatizaci této země. No a ten tam vystupoval s tím, jak jako je třeba tu ústavu opravdu bránit i třeba krajními prostředky a tak dále. Takže je to vidět, jak si, co to je vlastně na té druhé straně, jaké si pomyslné vůči tedy těm lidem, kteří se snaží ještě uvažovat normálněji, co to je vlastně za smysl pro demokracii. No, milion chvilek se zbouřil, nesešel se v počtu, zřejmě ve kterém by se rád sešel, byly tam velké rozestupy na tom staroměstském náměstí a bylo to velmi plytké a v podstatě mi to připadá, že je to tak, jako když fanoušci hokejoví kdysi doskákali ve velké radosti po vítězství v Nagánu k svatému Václavovi a pak tam někdo si vylezl nahoru na toho koně a pak ho museli sendovat hasiči, protože on už nevěděl vlastně kam dál. Jako vylezl toho a teď jako vlastně se zamyslel, co vlastně chtěl, co tím chtěl říct. Jako, takže mě trošku ten milion chvilek takhle připadá. Jo, je to taková přehlídka prázdných frází, jo, takového to jediné, co tam je. My tam chceme jiné lidi. Prostě my je chceme jinak, jako jinak to chceme jiný lidi, ale nevíme přesně, jako vlastně co, ale dobře, nechceme tam pana Stanislava Křečka. No a po tomhle tom tlaku, který už je, začíná být dost vyčpělý, vlastně od toho milionu chvilek, a je to prostě už jako opravdu všechno nemístné a eklhaft, tak se ty poslanci pochlapili a rozhodli se, že tam jmenují právě proto toho, že zvolí právě proto toho pana Stanislava Křečka, ale také proto, že prostě tady byla nějaká zkušenost předchozí s Annou Šabatovou. A to je, řekl bych, velmi dobrý signál v naší politice. Tak jako jsem teď jako vycítil malinko lepší závan i v té slovanské politice, tak musím říct, že volba pana Stanislava Křečka, ať si ho pomlouvají, jak chtějí, je v tomto smyslu opravdu také velmi dobrým posunem, protože pokud mám vyjmenovávat, co všechno spáchala paní Šabatová v tom úřadě, tak jako opravdu to je docela nekonečný výčet. Ale hlavně pan Křeček vlastně odnímá tu instituci těm sociálním inženýrům z Evropské unie a vůbec jako takové té zahraniční tlačence paní Šabatové. A z toho je ten největší pokřik. Protože on konec konců, když se jen tak podívám jako na to, co napsal nedávno velmi lakonicky na tu svoji stránku ombudsmanskou, tak napsal, že veřejných ochránce práv chrání osoby před jednáním úřadů a dalších institucí, pokud je toto jednání v rozporu s právem, neodpovídá principům demokratického právního státu a dobré zprávy nebo jsou úřady nečinné. Provádí také preventivní systematické návštěvy míst, kde mohou být lidé omezováni na svobodě a usiluje o respektování jejich základních práv. Tečka. Nic víc. To, že si tam vytvořila nesmírně nesmyslné oddělení boje proti diskriminaci paní Šabatová o 17 právnicích, kde prostě se opravdu zaplatil kdekdo a neměl co na práci a pletla se do věcí, do kterých se ombudsman vůbec plést nemá, to znamená pokoušela se iniciovat nějakou legislativu, samozřejmě všechny ty její kroky vstřícné
vůči všelijakým problematickým migračním procesům, tak pochopitelně zakládali do budoucna na velké problémy, že jo? Takže ona vlastně, to je taková ta podporovatelka, vlastně svým chováním de facto vlastně vytvářela předpoklady právě pro ty budoucí sociální a náboženské a etnické konflikty u nás. Jo? Dokonce bych řekl, že vlastně svým chováním, přestože ta její retorika byla opačná, vlastně vytvářela podmínky pro růst rasismu. No, to jsem měl na mysli, když jsem hovořil o tom trestním stíhání, o těch věcech, které se dějí v té Evropské unii versus tedy to, co dnes vyžaduje ta policie po tom parlamentu. Jo, takže pan Křeček nastoupil a strohou právnickou mluvou prostě řekl, tohle je maximum, co tady hodlám dělat. Do ničeho více plést nebudu. To znamená, přeskupím tady lidi, aby dělali to, co dělat opravdu mají, případně se klidně s některými rozloučím. To řekl v podtextu. To je vidět. No tam jsem četl taky, že tam je 125 lidí, kteří nemají co dělat a ti lidé na protest, psal náš mainstream, dávají výpovědi. Já bych spíš řekl, že vidí, že tam nebudou mít tu svoji ochránkyni, která jim tam ty korýtka zajistila, a vidí asi, že pan Křeček by tam udělal pořádek, no tak radši dávají výpověď. Nicméně paní Šabatová se proti panu Křečkovi vyjádřila v tisku asi tím způsobem, že to je člověk, který tam vůbec nemá co dělat, protože tom problematice ombudsmana nerozumí. To je člověk, teď dodávám já, konec citátu, že který tam byl, myslím si, už u dvou ombudsmanů jako zástupce, myslím, že u pana Varvařovského byl jako zástupce a u paní Chebatové taky, s kterou teda měl konflikty. A co říkáte na to, že paní Šabatová, která naprosto nemá žádné právní vzdělání, ona po té 89. roku neměla žádné vzdělání, jestli si to někde udělala v Plzni, to nevím, tak kritizuje člověka, který práva vyštudoval, byť nedělal rigorózum a užíval titul juder, takže si to rigorózum udělal, ale právník činou se živil. Tak co říkáte na paní Šabatovou, která na něj takhle plive jedovaté sliny? Paní Šabatová je aktivistka, víme, že jaksi tam je plno vlastně prvků trockismu v tom jejím chování, je to hodně zděděné, je to hodně staré, ono totiž, víte, vždycky se řekne disident, on je disident a disident. On disident nevzniká tím, že podepíše třeba chartu, to vůbec nemusí být žádný disident, to bych vás přesvědčil několika příkladech, na více příkladech dokonce v té první várky těch lidí, kteří měli opravdu za sebou dosti nehezkou kariéru v 50. letech. To byla celá řada takových lidí, takže potom jako mluvit o nějakém velkém disidentství se mi moc jako nelíbí. No a to za prvé. A za druhé, paní Šabatová se sama dopustila věcí, které ji zcela diskvalifikovaly, protože když hned poprvé vlastně jako se vložila, nebo když si se vložila jako zástupkyně ombudsmana do kauzy Barbory Škrlové, jestli ano, se pamatuje. Ano, to víte, kuřimské, kuřimská kauza, ano. No tak to byla tragédie, protože ona ještě vlastně se snažila tehdy tu údajnou 13-letou Aničku, což jako žádná 13-letá Anička nebyla, byla to Barbora Škrlová, dospělá ženská, tak chtěla jakoby legalizovat její pobyt a chtěla tím vlastně tím, nebo ne, chtěla, nechtěla, ona říká, že nebo někteří říkali kolem ní, že je naivní, já si myslím, že tak naivní není, pokryla tím v podstatě to týrání těch chlapců a to týrání se potom ještě prodlužovalo těch chlapců, jestli si tedy posluchači vzpomínají na tu kauzu, kdy tam byla vystupovala jakási Kateřina Mauerová, paní Barbora Škrlová tam působila jako jeden z aktérů, kdy týrali dva malé chlapce, na kterých se dopouštěl neuvěřitelných bestiálních zvěrstev, sexuálních zvěrstev, všelijakých, mučil je, používali je k všelijakým podivným až rituálním praktikám velmi záhadným.
pak tedy nakonec teda vyfasovali, ale tak trošku jaksi navzdory paní Šabatové vyfasovali nakonec teda tresty ty osoby, které se tohoto účastnili. Pro mě je to problém dost, protože vím, že tady v současné době se je spousta takových nějakých různých podivných tajných spolků, které se jaksi v různých rituálech si tam co si jako iniciují, sdělují a zavazují a moc se mi ta kauza celá tak, jak se vyvíjela, nelíbila a nevím, jestli tedy byla paní Anna Šabatová tak naivní, nebo jestli jako o tom věděla víc, než je zdrávo, ale v každém případě už tahle ta první kauza, kdy nenahlásila vůbec to, co se tam děje, nebo nenahlásila, že je tady nějaké dítě 13-leté, teda údajně, což jako nebyla pravda, které potřebuje pomoc, nenahlásila úřadu, tak tím sama porušila zákon. Tak nevím, jak si představovala tu práci toho ombudsmana, když vlastně sama by měla být potom prošetřována, jak si co, že to teda vlastně spáchala v tom úřadě. No, jo, takže to třeba, jak se pletla do legislativy, to, že vlastně ta úmluva o účasti cizinců na veřejném životě na místní úrovni, která nás zavazuje dneska, která nás dneska zavazuje k tomu, aby jsme dali cizincům, kteří budou bez tedy toho, aniž by splnili podmínky pro občanství, vyskytovat v nějaké obci třeba, tak aby měli volební právo a rozhodovali de facto o rozpočtu a vytvářeli si tam své vlastní organizace, odbory a dělali tam vlastně místní politiku. To je tedy mezinárodní úmluva, která nás k takové hrůze vlastně zavazuje, to znamená, jakoby občanství už nic neplatilo, jo, takže vy můžete pracovat, jak chcete, dlouho na svůj důchod, ale pak přijde někdo, kdo nesplnil vůbec nic pro to, aby se mohl stát občanem České republiky, to znamená, Česká republika nedala najevo, že o něho jako o občana stojí a ten dostane volební právo. Tahle ta úmluva se, pokud jim připravovala také v její kuchyni a u pana Rycheckého na ústavním soudě, což mě docela překvapuje, protože to také úplně není role ústavního soudu. Ale pak se tedy dostala nakonec do parlamentu, kde byla potichoučku schválena bohužel i spoustou lidí, kteří o sobě tvrdili, že jsou vůči tomu, co ta úmluva platí, v jakémsi odporu a ta úmluva byla nakonec ratifikována, je součástí našeho právního řádu. Tahle ta její jakoby zákonodárná iniciativa, to je úplně proti všemu. No a teď přichází prostě pan Křeček a říká, tak já budu dělat jenom tohle, protože to je v zákoně. Ano. To já se budu chovat jenom podle toho zákona. Takže ona vlastně překračovala svoje de facto vymezené pole, najala si k tomu spoustu lidí, které zaplatila ze státních prostředků, a dnes se samozřejmě cítí ohrožena, ti její chráněnci se cítí ohroženi, no protože pan Křeček přichází a říká, ne, já z toho chci udělat takový normální úřad ombudsmana, jak má být, to znamená jenom upozorňovat, protože konec konců nemáme tady žádné zvláštní pravomoci, my můžeme jenom upozorňovat. Ano, jenom upozorňovat, ano. No, já k tomu sám dodám, že osobně jsem nikdy nebyl stoupencem toho, aby třeba úřad ombudsmana vůbec byl vtělen do našeho právního řádu, protože je to cizoro těleso, to jsou takové ty všelijaké skandinávské pokusy. Mě spíš vadí, že nefungují naše státní instituce. Já to vždycky přirovnávám k tomu, když jsem kdysi za policii jednal třeba s italskými policisty a to se tedy jakože tedy rozkrývala ta mafie a to byla ta doba Di Pietra soudce a tak. A teď oni říkali, jak je to složité, protože vytvořili inspekci na inspekci. V zápětí další inspekci na tuhletu inspekci, protože zjistili, že už je proflákla, že mafie to všechno zná. A když takhle vytvořili pátou inspekci na inspekci, tak si říkali, že to asi nemá zřejmě cenu. Jo, takže vždycky to je, kdo bude kontrolovat toho kontrolora a tak dále. Staré římské. No a my tady prostě vytváříme nějaké úřady, které pak stejně dělají nakonec něco úplně jiného. Jo, já si myslím, že se máme soustředit na to, že tady máme státní orgány, státní instituce, ty, které už jsou, a ty se musí rozhýbat. Ano, ombudsman přišel ze Švédska, tam to bylo, tak je to švédský slovo původem. A já jsem byl taky proti tomu, přesně z toho důvodu, co se teďka pojmenoval, pane Novotný, protože jsem říkal, na co my tady máme mít nějakého veřejného ochránce práv obyvatel, když máme přeci
právní řád, který je závazný pro všechny zúčastněné osoby a instituce. Tak buď ten právní řád nefunguje, tak ho změníme a dodržujme, anebo tento úřad je naprosto zbytečný. Nicméně, když už ho jednou tady máme, tak jsem velice rád, že tam pan Křeček je, protože já jsem přesvědčen o tom, že on takové zvěrstva, jako dělala paní Šabatová, dělat nebude. Jenom připomínka, ten iniciátor celé kuřímské kauzy byl otec té Barbory a nikdy nebyl trestán, nikdy nebyl stíhán. Oni mu umožnili vycestovat. A to už v době, kdy to prasklo. A navíc toho chlapečka, toho 13. kluka, mučili tím způsobem, že mu vyřízli kus masa a nutili ho jíst. Ano. Strašné věci dělali. Takových věcí je samozřejmě vícero a jako jsou některé spolky, které samozřejmě, když je označíte, tak řeknou, že jste konspirátor. A bohužel jsou navázáni na některé jaksi docela privilegované vrstvy. Jo, takže kuřimská kauza, to je jenom jako taková špičička ledovce. Ano, přesně tak. No, nebudeme chodit daleko, podívejte se na problém ve Spojených státech Pizzagate. Jasně, tak ano. Takže ano. To mám tady například. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Já si naopak myslím, že ta původní levice byla vždy pronárodní. Internacionalismus přeci není o vzdávání se národní identity, ale o jakési spolupráci či respektování potřeb jiných národů. Naopak si myslím, že Ameriku poslední léta objevila pravice, když se probrala ze všemocné ruky trhu a rozprodání všeho, co mělo zůstat pod kontrolou národního státu. Třeba takového Petra Hampla velice mám rád, ale někdy mám opravdu pocit, že objevuje dávno objevené a to, co ta původní levice říkala už před 30 lety. Co myslíte? Děkuji a velice zdravím, píše Petr z Dětkase. No, já si opravdu myslím, že ten internacionalismus, to byla ta snaha rozmělnit ty národy. Ono to totiž má ten původ vlastně v tom trockismu, který já tak rád kritizuju a tvrdím, že třeba i různé barevné revoluce po té říjnové byly často zaviněny stejným proudem. A dokonce si dovoluji tvrdit, že trockismus na sebe bere různé podoby a že se různě ta hnutí jmenují a už vůbec jako to nemusí vyznívat jako nějaké levicové hnutí. Já mě dokonce do toho proudu spadá neokonzervatismus, neoliberalismus, všechny takový ty neo, kde to neumím moc pojmenovat. A mám takový pocit, že tady je, protože to bychom museli opravdu zajít až na ten počátek toho 19. století, 20. století tedy, kdy se vlastně připravovaly všechny ty změny a jako ty různé sociálně inženýrské procesy, do kterých se vložily právě tihleti radikálové, kteří často pracovali pro jiné tajné služby, byli živeni z německých, z amerických peněz, z Anglie a tak dále. To je typicky prostě trocký třeba. A celá ta kamarila, která prostě odjela tehdy tím vlakem do toho Petrohradu. Penězma od Rothschildu, ze zlatem od Rothschildu. Ano, ze zlatem, ono toho bylo víc. Bylo, samozřejmě, no. Že byly to ty německé říšské marky a tak dále a tak dále. Ale nicméně je to velmi komplikovaná věc, ale v podstatě nakonec je jednoduchá v tom, že všechny ty různé revoluce tohoto druhu se po nich potom muselo napravovat strašné svinstvo. A proto třeba potom po té vládě toho trockismu se vlastně nakonec i v tom Sovětském svazu ta situace trošku sklidnila a zvláště tedy potom po válce, a začal se vracet ten svět k normálnosti. Jako. Ale na tom počátku vidím opravdu tento druh ideologií, který ovšem byl placen proto, aby se získala vždy nějaká majetková převaha, surovinové zdroje, samozřejmě. To je typicky prostě rozvrat toho Ruska, kde tedy v čele z toho stál agent Parvus, že Izrael Lazarovič Gelfand a pan Trocký a další, prostě jako to byly všechno kumpáni.
kteří prostě přišli a totálně tu zemi zdevastovali, vytunelovali a poté se muselo spousta věcí po nich aspoň trochu napravit. Takže já mám tuhle optiku. No a samozřejmě ten internacionalismus, to je prostě takové to trockého, už nebude nikdy existovat žádný národ, nebude existovat žádný zemědělec, nebude existovat žádný dělník, budou všichni, budou jenom občani, jenom nový sovětský člověk. Jo? Takže k tomu to opravdu směřovalo a já mám právě naopak radost, že současná levice po tom všem, co se děje v Evropě, nebo ti, co původně vyšli z těch levicových pozic, vše přehodnocují a říkají, ne, prostě pozor, tohleto, co se tady nazývá progresí a pokrokem, vlastně žádným pokrokem není. Já se také tomu slovu vyhýbám, já to slovo pokrok už dneska nemám moc rád, protože mám raději, když se zakonzervuje něco, co dobře funguje a opatrně se přijme něco nového, co stojí za to, aby se aplikovalo do společenského života. Máte naprostou pravdu. Když vzniknul v Anglii fotbal a dostali tam prvního skvělého trenéra Matta Busbyho, tak ten razil to heslo Never change winning team. Dá se to přeložit na dnešní dobu. Nerozbíjej to, co funguje. A právě toto se dělo v rámci trockismu a v podstatě dneska máme místo trockismu Green Deal. Což je to třeba. Jmenuje se to různě, ale všimněte si, že jsou to lidi podobné mentality a často opět placeni ze stejných zdrojů. Ano. A dává se podle nálady. Jo? Všimněte si dobře, že se já jsem taky kdysi tak v 80. letech, když jsem se dostal k Solbury Review, tak jsem si říkal, no, neokonzervatismus. Se říkal, to je zajímavý, že jako najednou se říkají věci, které už se dlouho vlastně neříkali ani na tom západě. A člověk si potom povšiml určité myšlenkové prázdnoty. Že vlastně to do značné míry byla jenom hesla, protože najednou nálada společnosti byla taková, že se to slušelo říkat, ale pod tím pláštíkem zase z toho vždycky vykoukli nakonec spoza těch neokonů chlapci, kteří chtěli vládnout celému světu. A ta druhá část spíš připomínky od Petra Zdětka se, že Petr Hampl v podstatě říká, teď objevuje něco, co už tady bylo před 30 lety. Já osobně si myslím, že on říká to trošku jinak, než to říkali před těma 30 lety. Ta retorika je jiná. Nicméně, jestliže něco platilo a fungovalo, no tak se to musí dnes v době, kdy slovy Hamleta doba vymknutá z kloubu šílí, no tak je nutné to opakovat. Co myslíte? Ano, určitě. Já snažím dělat taky takové nějaké rozhovory na prahu změn a vždycky těm lidem říkám, mluvte naprosto otevřeně, pojďme se bavit jaksi i o tom, co bylo před listopadem dobře, jo, protože řada lidí se opravdu bojí dneska to říct, jako, že ano. Je celá řada věcí, které byly v pořádku, řada věcí, které nebyly v pořádku, jo, utavilo se to v tom vlastně tehdejším mainstreamu v podstatě to tak bylo, protože také, jak si kdokoliv řekl něco jiného, tak vybočovala celé to, tak se vlastně to celé komunistické vedení se tak uspalo, že nebylo schopno už provést jakoukoliv mini reformu, jo, kdyby uprostřed té své normalizace byli schopni alespoň třeba já nepřijít s živnostenským podnikání nebo s něčím, nebo začít umožňovat výjezdy do ciziny. No tak samozřejmě by to byl nějaký posun, ale trvali na tom, že se nehne vůbec nic. No. A já mám ten pocit z téhleté doby také takový. No a takže samozřejmě lidé jako Petr Hampl a další přátelé jako ano, berou rozum do hrsti a přemýšlejí o tom tedy co, k čemu se vrátit, co naopak opustit, kam už nejít a to je celá řada lidí a musím říct dnes, který k uspokojení svému, že odleva doprava takzvaně původně, že to jsou prostě lidi, kteří třeba před 20 lety by spolu vůbec nemluvili. A najednou se družně baví a říkají, no to jsme si měli říct dřív. Jako, no, dřív by si to neřekli, protože byli zaťatý třeba jako, no, proti sobě. Zrovna tak samozřejmě se někdy boří stará přátelství, protože najednou jsou někteří prostě pod vlivem té jedné myšlenkové stopy a mají pocit, že se teď vyžívají v tom, že vlastně drží nějakou tu správnou linii,
linii a jdou na tu Letnou. A když se jich potom člověk zeptá, to se mi stálo jednoho, tak ten aspoň zůstal mým kamarádem, pak jich z řadu je to potom složitý už komunikovat. Ale když potom přišel třeba z té Letné a teď jsme tak seděli a říkal, no a co teda vlastně tam, zkusme to přesně traktovat, co se tam dozvěděl, nebo a to je chytrý, vzdělaný člověk, jako v podstatě to nebyl schopen zopakovat. Jo? To je vždycky problém, že když ty lidi potom neumějí ty věci třeba napsat ve čtyřech větách, jo? Nebo neumějí vlastně jako si to znovu celé proběhnout, jako nechat prostě, že jo, a nastylizovat si vlastně jako ten původní záměr, ten potom vzešlý z toho výsledek, tak je musíte nutně podezírat, že mají jenom nějaký dojem, že mají jenom nějaký pocit a že jsou ovlivněni právě tím tou mediální masáží. Víte, oni psychologové tvrdí, teďka mluvím o syndromu davové psychózy, že dav není schopen vnímat fakta, je schopen vnímat a zapamatovat si pouze slogany. A to je přesně to, proč ten váš známý neuměl odpovědět, protože podlehl davové psychóze. Já jsem to zažil na Letné v 89. roce, kdy jsem se snažil tomu té davové psychóze nepodlehnout a když jsem potom měl, že jsem potom psal do novin, tak když jsem to měl popisovat, tak já jsem najednou zjistil, že z těch referátů si skoro nic nepamatuju. A to je přesně ten syndrom davové psychózy. A ta je, na té Letné byla u těch milion chvílek a na těch náměstích. To je přesně ono, pane Novotný, ne? No jasně, určitě, tak psychologové říkají, pokud to neumí sformulovat, tak to nevíš. Ano, tak to nevědí. Hmm. Tak tady mám výbornou zprávu. Dobrý večer vám oběma. Dobrá zpráva. Putin se dnes dohodl s Erdoganem, po půlnoci dnes ukončí Erdogan veškeré bojové akce proti Sýrii. Píše nám Milan ze Sankt Petersburgu. Milane, zdravíme. Zdravíme, Milane, velice a moc děkujeme, to je moc dobrá zpráva. To je moc dobrá zpráva. Jinak já vám, pane Milane, jestli posloucháte a posloucháte, tak vám budu vám psát SMSku, abychom se o něčem dohodli. Tak, vezmu další otázku. Dobrý večer, pánové. Poslouchal jsem pořad Na prahu změn s lesákem Štroblem. Jakou dáváte, pane Novotný, naději našemu zbytku lesů? Kůrovec za chvíli zvlétne. Dodržíte příslib opět pozvat pana Campbella? Děkuji, Mirek Ivančice. Určitě pozvu zase pana Campbella, ale na druhou stranu jsem si říkal, že musíme jaksi vyslechnout celou řadu nových také lidí, o kterých ještě se neví, protože třeba pan Štrobl, nikdo ho pořádně veřejně nezná, pokud jim tak byl jenom ve dvou pořadek, ještě u Martiny Kociánovy a tady. Je to škoda, protože ten pán má opravdu ty věci velmi dobře srovnané, takže já se upřímně řečeno snažím, aby zazněly ještě další hlasy a pak spíš přemýšlím o tom, že by vznikl ještě nějaký formát, kde by se právě ty lidi, kterých teď bylo asi 67, aby se potom dostali také vzájemně ke slovu v nějakém kratším formátu na nějaké takové aktuality, tak to je celé, co asi k tomu mohu říct. Děkuji panu Mirkovi Sivančis, já se omlouvám, že jsem nepřečetl jeho jméno. A já jenom jo, ještě k těm lesům, vlastně k lesům se nějak postavit. Tak, ano, tak ano, ano. Já se to samozřejmě bojím, jako to je apokalypsa. A ano, to je dobrá otázka. V souvislosti s koronavirem zasedá Bezpečnostní rada státu. Bezpečnostní rada státu už měla dávno zasedat nepřetržitě ze spousty důvodů a jeden z nich je kůrovec. Jestli ten kůrovec zničí minimálně tu polovinu lesů, na kterou má záluzka, půjde ještě dál, protože jak pan Štroubl správně říkal, jako tady se vozí neodkurované stromy s vědomím lidí ve vládě. To znamená, že se rozváží ten kůrovec po celé zemi a do zahraničí, což je prapodivné a nikdo nezakáže tady ten způsob a nevrátí zpátky ten proces, který kdysi byl osvědčený a díky němuž ty lesy stály a opravdu byly schopny bojovat s kůrovcem, takže díky těm aktivistům, kteří jaksi prosákli ministerstvem životního prostředí
a do národních parků jsme se dostali do této příšerné situace. Takže já jsem skeptický a obávám se, že to, co se teď děje, nás samozřejmě bude ještě více zbavovat vody, ta země bude vysušená a už nám půjde o život a opravdu ve velkém. Takže Bezpečnostní radě státu bych rád z těchto míst poradil, aby zasedala například i kvůli kůrovci a kvůli suchu. Já jenom dodám, že jeden z našich největších odborníků a náš host v rádiu, bývalý ředitel Šumavského národního parku, pan inženýr Simon, tak že hodlám právě teď ještě v březnu se s ním spojit, abychom o tomto problému si popovídali, protože pan Simon je jeden z těch odborníků, kteří se tomu opravdu věnují a jako tomu, že se chtěl věnovat těm lesům, tak ho stálo tehdy za pana Brusika místo ředitele Šumavského národního parku. Pan Brusík je srovnatelný s paní Šabatovou, pokud je o odpovědnost. Myslím si, že ještě tam je ta odpovědnost za ta zvěrsta, co provedl, větší. No, protože tam ještě nemáme jenom kůrovce, ale máme tam i solární barony. No a můžeme pokračovat, bohužel ten výčet je hodně dlouhý. Ano. Tak další dotaz. Hezký večer, pane Vladimíre a pane Novotný. A propos, když už byla zmínka o panu doktoru Křečkovi, tak se chci zeptat, kdy bude na Svobodném rádiu, a přeji vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia pěkný zbytek večera. S pozdravem, Leoš Budský. Já jsem s panem Křečkem hovořil, nevyloučil účast na našem rádiu. Mám mu volat zítra, protože on, jak přebírá ten úřad, tak to je ohromné množství práce. Takže jakmile bude mít čas, tak bude to včas oznámeno. Tak asi. Tak to byl spíš dotaz na mě. Další dotaz na vás. Zdravím, co říkáte na tu bandu z toho ven? Jsou na světě státy, kde by je za urážku krále nebo prezidenta na veřejnosti popravili, a tady se tomu ještě tleská. Děkuji za váš názor, pan Petr z Hlinska. Má pan Petr na mysli tu ukradenou a rozstříhanou standartu prezidenta republiky? No, sáháme-li takto bezostyšně na státní symboly, tak samozřejmě si nevážíme sami sebe a proto se takové věci mají trestat. Protože jako tam, kde ti lidé s hrdostí jaksi nepřísahají na svůj národ, na svou zem, tam, kde s hrdostí nespívají hymnu a nectí národní symboly, tak tam také samozřejmě končí pak ta státnost, končí národ, končí sebevědomí a stávají se z těch lidí otroci. Je to tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Aha, tak to je pan Standa Pils, myslím. Tomu to vždycky zlobí. Já to zkusím takhle a jestli obnovit. Tak slyšíme se teď? Neslyšíme se. Tak se nedá nic dělat, musíme to vypnout, protože se neslyšíme. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Může nám pan Novotný říci, tak já zkusím znova ten telefon, pak přeštu tu SMS-ku. Tak, slyšíme se? Neslyšíme. Neslyšíme. Panu Pilcovi to zlobí někdy, nebo nám zlobí, nevím. Takže já se zeptám s tou SMS-kou, co říkáte na to, že pan prezident původně tvrdil, to se ptá posluchač Milan ze středních Čech, že původně tvrdil, že nevidí nic špatného na podepsání Istanbulské úmluvy, ale poté, co dostal kompletní rozbor od pana Chytry, tak už se nechal slyšet, že pravděpodobně tuto úmluvu nepodepíše. No tak co na to říct, zaplať Bůh. Všechny tyhle ty manipulace, kdy se nám neustále podsouvá něco, co dávno není pravda, tady v té zemi žádná diskriminace prakticky není. Mimochodem, pan Křeček se v tomto smyslu také vyjádřil, za což jsem mu vděčen, protože my jsme spolu také dělali rozhovor, prostě ano, tady diskriminace žádná v podstatě není.
a tak to oddělení u té paní z ombudsmanky bylo hodně nadbytečné. Že třeba. Takže s tím souvisí samozřejmě i ta Istanbulská smlouva. Ať si prostě udělají ty státy, které mají problém s rovností práv muže a ženy například, ať si udělají pořádek sami u sebe, laskavě. Přesně tak, já jsem dokonce slyšel názor právníka, který říkal, že je to úplně zbytečné podepisovat, protože to v podstatě je jenom v každé této úmluvě od Dublinu 4, který se neprotlačil, tak v každé této další úmluvě, kompakty, ty pakty globální a tohle, tak chtějí jenom legalizovat přísuň migrantů. Ilegální migrace by v podstatě neexistovala. Navíc by tady dali do rukou tu genderovou zrůdnost, která funguje třeba v Barnevertu v Norsku. Mm-hmm. Tak, pane Novotný, ještě máme chvilku času, zase tady další SNS-ku přečtu. Zdravím vás i vašeho hosta, i posluchače. Myslím si, že nejlepší doma byla za Antonína Novotného. Potom se vlády chopili diletanti. Jaký je váš názor? Ptá se Václav. No, těžko zpětně teď hodnotit. Samozřejmě, že pokud by teda ten vývoj dál byl rozumný po tom roce 67, tak si dovedu představit, že by přece jenom snad se našla nějaká cesta, jak teda z těch zvěrstev 50. let jako někam jinam. Ale přece jenom, protože to byla spíše vlastně velmocenská politika do značné míry, ten 68. rok, tak si myslím, že se to ani moc řešit nedalo. Je patrné, že samozřejmě měla ta komunistická strana sama ve svých řadách pátou kolonu. Já nehodlám dělat hrdiny z těch, kteří v 50. letech dělali zvěrstva a pak tvrdili, že jsou velkými reformátory. To konec konců ty důsledky vidíme dnes, protože celá řada z těch lidí prostě si hejčká pořád jenom ten 68. rok jako něco naprosto důležitého prostě pro tuto zemi. Ono to tak důležitý nebylo, ono to bylo důležité hlavně pro ty straníky, kteří se porvali sami mezi sebou a holt jako někteří z nich prostě ten zápas prohráli a dohodli se opět velmoci. Tak to bylo jednoduše. Na jedné straně Spojené státy vyhandlovali ten svůj průšvih ve Vietnamu a zůstala stát linie tak, jak byla dohodnuta na Jaltě. Na Jaltě, přesně Vše. Tak. A jinak k tomu s těm zvěrstvům, já už v 68. roce jsem moc nefandil Smrkovskému, protože jsem věděl, že to byl on, který rozhazoval tady na silnici na Kladna, u Kladna na, v noci popel Slánského, tak, aby po něm nezbylo vůbec nic. A pak to byl velký reformátor. To byl třeba pan Jaroslav Šabata, konec konců Šabatových, to byla celá řada dalších lidí, Vilém Pithart a Petr Pithart, otec asi jen, že a celá řada lidí, kteří dnes nám vysvětlují, a to mi vždycky nejvíc urazí, že jsme ovlivněni komunistickou výchovou tady všichni a vyprávají tam to takový lidé, jako je právě ten Pithart nebo Jiřina Šiklová, která se doposud neumluvila za to, že povyhazovala v 50. letech vysokoškoláky ze škol a způsobila tak tragédie velkého množství českých rodin. A dneska nám tady zase zavedla právě ona. Ona byla první, kdo přišla právě s tou genderovou ideologií. Tak jenom, abychom si uvědomili, jací lidé potom, jak si se vztahují k tomu 68. jako by tam začala jejich historie, ale ta historie je mnohem starší. Přesně tak. Ono to nebylo všechno tak, jak se z toho potom 89. dělalo. Pane Novotný, já mám k vám ještě jednu takovou prosbu. 9. května máme na Velké dobré u Kladna už, já nevím, jestli 6., 7. Setkání příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia, kde už mi přislíbila účast velká většina našich hostí. Já vás velice srdečně zvu na 9. května do té restaurace Velká dobrá, potom bych vysvětlil, pokud byste chtěl přijet a mohl přijet, jak se tam dostat, je to velice jednoduché. A rádi bychom vás tam na tomto setkání, pane Novotný, přivítali, abychom si mohli popovídat,
Čekám tam velikou účast, to znamená, že ta kapacita sálu je na 300 lidí a já se obávám, že to bude málo. Aha, dobře. Tak děkuju moc krát, tak mi to dejte prosím nějak písemně, abych to nezapomněl. Já, ano, dám. Jak to dám písemně, abych se to aspoň potom mohl vždycky v Outlooku najít, tak je zle. Dám vám to písemně, samozřejmě. Dobře, děkuju. Takže, pane Novotný, děkuji vám za krásný povídání. Já se zase za nějaký čas ozvu, až budou nějaký problémy, které bychom mohli probrat. A přeju vám do vaší práce hodně úspěchů a ještě jednou děkuji, že jste si na nás udělal na Svobodné rádio čas. Jo, já děkuji moc vám za příjemné 2 hodiny a samozřejmě posluchačům za tu atmosféru a doufám, že se zase sejdeme prostě v budoucnu to víte, že jo. Dalšího takového rozhovoru. Tak jo, děkuji moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, takže to bylo dnešní povídání s panem předsedou Asociace nezávislých médií, panem Stanislavem Novotným. No a protože tady máme koronavirus a máme tady chřipkovou epidemii a máme tady všechno, tak my si teďka dáme písničku a Vladimíra Menšíka, že snad chytneme i my druhý dech. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.